televize Noe uvádí Ve jménu Ježíše, 13. část. Království Boží a jiná království. Ambrož a císař. Běž, běž, přidej! Toto je petice od ariánských obyvatel Milána. Žádáme jenom spravedlnost, nic víc. Polovina občanů Milána jsou pohané a polovina křesťané. Podle dopisu je tam polovina ariánů a polovina věrných římské církve. My ariáni už dlouho nemáme kostel, ve kterém bychom se shromažďovali k modlitbě. Všechny kostely jsou v rukou biskupa Ambrože. Vaše trápení skončilo. Ustanovil jsem nový zákon ve váš prospěch. Jak mi radila má vznešená matka. Nemusíš se bát. Všechno se změní. Konzistoř předvolá biskupa Ambrože a budete mít kostel jenom pro sebe. Pro mě tato slova znamenají naději a utěšení. Děkuji, vznešený vládče. Tamhle je dům se stájí, to je ono? Ano, ale nikoho nevidím. Pravděpodobně se schovávají uvnitř, aby nepřitahovali pozornost. Co teď uděláme? Jděte a otevřete dveře od stáje. Před! Podívej, něco tady je! Co jste to udělali? Zabili jste ho? Neudělali jsme to, nejsme vrahové. Ale našel jsem ho ve vaší stáji, takže jste ho zabili vy a pak jste tady ukryli jeho tělo. Přiznejte se. Ne, já jsem ho nezabil. Zemřel, protože byl nemocný. Nikoho bych nikdy nezabil. Ale ukradli jste jeho tělo, když zemřel. Ten muž nám dlužil mnoho peněz. Vzali jsme si jeho tělo jako splátku jeho dluhu. Jeho rodina zaplatí, aby jeho tělo dostala zpátky. Říkali, že máte jeho tělo půjčené jen za 4 denáry. Je to pravda nebo ne? Kolik vám tedy dlužil? Víc, mnohem víc. Nemohl svůj dluh splatit. A každým měsícem jeho dluh narůstal. Zaplatil za čas, který jsem musel čekat na jeho splátku.
Čas patří Bohu. Nikdo nemůže bohatnout z něčeho, co patří Bohu. Lichva je stejně vážný zločin jako vražda. V době hladu dokonce i těžší. Co je za těmi dveřmi? Nic. Jen balíky sena a vůz. Ptám se, protože kdybyste měli obilí, neměli byste ho mít. Mělo by být dávno v císařských sýpkách podle vikářova nařízení. Je to jasné? Ano, pane. Určitě bych jim ho dal. Setníku, podívej se, co je za těmi dveřmi. Otevřete je! Podívejte se tamhle! Obilí! Podívejte se, to je přece obilí! Stovky pytlů obilí! Ženo, vrať tomuto muži, co mu dlužil tvůj manžel. Děkuji, otče, zemřel jako chudý. Nikdy jsme neměli dost na splacení dluhu. Tato žena už vám není nic dlužná a vaše obilí převezte do císařských sýpek. Teprve až to doručí a zaplatí vaše dluhy, můžeš jít domů. Čeká tě dlouhé vězení, to tě naučí. Spoutejte ho! V Milánu proti tobě chystají spiknutí, víš o tom, Ambroži? Samozřejmě, ale nedovolím, aby mě zastavili. Vznešený Ambroži, císař Valentinian II. Ustanovil nový zákon, který povoluje ariánským křesťanům konat bohoslužby a také ustanovil přísné pokuty pro ty, kteří se proti tomuto nařízení postaví, dokonce i vězení a smrt. Vím o tom. Dalmácie, a co teď? Teď mají ariáni právo na svůj kostel, kde mohou konat své obřady. Nikdo jim nebrání. Jestli chtějí mít svůj kostel, dovolme jim to. Nebudu jim v tom bránit, ale nemohu očekávat, že ho pro ně postavím. Ne, ale můžeš dát císařství zpět 3 kostely, o které se staráš. Třeba baziliku Portian. Císařovna by měla vědět, že kostely nejsou majetkem císařství a nejsou ani moje, patří věřícím. Jediné, co ti mohu slíbit, je, že řeknu lidem, co si císařství přeje. To ale nestačí, Ambroži. Očekávali jsme, že nám dáš záruku na vrácení baziliky Portian císařství, ale když... Ale když neuposlechnu, půjdu do vězení a zemřu. To je to, co jsi mi chtěl říct? Mám pravdu, tribune? Uvidíme, co řeknou lidé, až se o tom doví. Jak dlouho už tohle trvá, Simpliciane? 7 dní. Jsou stále tady. Chudí i bohatí, rolníci i obchodníci, tkalcové i kováři. Všichni věrní římské církvi, Ambroži. Všichni. Jako Mojžíš vyvedl lid z pohanského Egypta, tak i my musíme vést svůj lid z kacírství, abychom došli k pravdě Kristově. Musíme jim zabránit dělat chyby i za cenu našich životů. Dáme Cezarovi, co je jeho, ale církev patří Bohu, ne Cezarovi. Když nás požádá, abychom mu dali peníze, zlato, dokonce i život, dáme mu všechno, ale nedáme mu boží oltář. Kostel mu dát nemůžeme, císař nemá moc, aby si ho vzal. Teď musíme být trpěliví. Nesmíme tasit zbraně proti našim odpůrcům. Budeme se modlit. Nebojme se jich, ale modleme se za ně, protože jsme křesťané. Ambroži, dej nám ten kostel. Přesvědč lidi, aby odešli a nikomu se nic nestane. Víš sám, že nikdo z nich odtud neodejde. Zákon nařizuje vězení a dokonce i smrt pro ty, kdo se protiví vůli císařství. Potom, setníku, pokud máš odvahu, jdi a přikaž svým vojenským jednotkám, aby nás rozehnali a všechny odvedli do vězení. Jestli ale odvahu nemáš, bude lepší, když odejdeš. A vy, římští vojáci, opravdu chcete prolít krev Římanů i křesťanů? Dobře víte, že bojovat v Božím domě je svatokrádež. Jste Boží děti, musíte hledat jeho lásku a vyhýbat se jeho hněvu. Nedovolte, aby vás přemohli tím, že vykonáte činy nehodné vojáků. Ty jsi tak tvrdohlavý, biskupe, tito muži porazili barbary. Před! Umlčte je! To je rozkaz! Na co čekáte? Máme nařízení!
Vstoupíme do chrámu. Pojďte za mnou. Nemůžeš vést válku proti božímu člověku. Naši lidé mají strach a úctu k němu. Jsou na straně lidí. Nevidíš? Co to děláte? Vstávejte! Zbláznili jste se? Proč? Nejsi také křesťan jako my? Vyhrál si, biskupe Ambroži. Jsme na ústupu. Ale přijdou jiní. A pokud jde o mě, jenom tě žádám, neproklínej mě. Jdi v míru, vojáku, a neboj se. Ty jsi také syn boží. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, ať se Bůh smiluje nad svým lidem. Vyvýšila jsem vás nad bohy, ale vy jednáte jako chudí, vystrašení lidé. Čeho se bojíte? Chci to vědět. Je pravda, že se chcete připojit k římskému biskupovi, který si získal vaše srdce? Následoval jsem tě, matko, pokud to bylo v mých silách. Ale hněv nepřísluší vladaři. Je lepší neprokazovat laskavost, která je až příliš drahá. Myslím, že je to nejmoudřejší, nemám pravdu, biskupe Mercurine? Bude lepší, když budeme poslouchat. Moji rádcové jsou také mými přáteli. Ty nemáš přátele, Auguste, ani jednoho kromě mě. Jsi snad slepá, matko? Nevidíš, že ani naše stráž ho nebyla schopná vyhnat z chrámu? Poslouchej, prozatím bude lepší, když si udržíme mír a přátelské vztahy s lidmi v Miláně. Necháme Ambrožovi jeho chrám. Máme stále čas. Později, ale ve správném okamžiku to s ním zúčtujeme. Galské provincie se vzbouřily a já musím jednat s povstalci. Musím vyhrát, matko. Nesmím mít žádné nepřátele za zády. Tak ty mě zradíš? Dokonce i ty se bojíš, Ambrože. Je to pravda, jsi zbabělec. Co chceš? S čím k nám přicházíš? Ve jménu císaře otevři! Ve jménu císaře otevři! Pojď dál, mluv. Ve jménu císaře Valentiniana. Bratři, toto mi napsal císař. Rozhodli jsme, že ty a tvé křesťanské shromáždění se nemusí vzdát svých kostelů v rámci města Milán. Pojď dál, pane, pojď. Víno je dobré, hospoda je už plná tvých žáků. Jsem věrný bohům císařství. Když se bojím budoucnosti, jdu do věštírny a vracím se klidný. Ty věříš, že mají takovou moc, Augustine? Jsem si tím jistý. Vidíš, ty chodíš do naší věštírny. Pozoruješ let ptáků a to ti dává odpovědi. To ti stačí, aby se ti vrátila klidná mysl? Co je na tom špatného? Špatné je, že tvůj život závisí na věštbě, která vychází z letu ptáků. Nemyslím, že všechno, co říkal, je divné. Trápení vaší duše nemůže být vyřešeno nějakým věštcem. Slyšel jsi někdy, co učí biskup Ambrož? Proč? Učí snad tajemství věštění? Ambrož hlásá, že jenom křest ve jménu Ježíše může přinést mír do srdce a vede k pravdě. Hodně jsem o něm slyšel. Možná by stálo za to si ho poslechnout. Myslím, že bych se stejně zase vrátil ke svému věštci. Počkej chvilku, rád bych to pochopil. Mluvil jsi o jednom z nejstarších bohů národa? Nebo je to nějaký nový bůh? Mnoho různých jmen se dává Bohu, stvořiteli všeho i nás. On je dobro. A to, co žije bez něho, není nic. Je to ďábel. Právě proto ten, kdo miluje ďábla, jde do nicoty. Mohu se tě zeptat, jsi křesťan? Ne, byl jsem následovníkem Many, manekiánem, ale teď už nejsem. Možná se stanu křesťanem, pokud to bude jediná cesta k dobru. Hledám ji v každém okamžiku svého života. Augustin stále navštěvoval Ambrožova vyučování, ale v okamžiku, kdy se jeho duše otevřela křesťanské víře, začali ho skličovat pochybnosti. Hledal pomoc u moudrého Simpliciána, který byl Ambrožovou pravou rukou. Nakonec jeho duše vzplála vírou v Ježíše Krista a nastal pro Augustina den odměny.
Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Aurelius Augustinus byl pokřtěn večer před Velikonocemi roku 397. Krátce na to opustil Milán a vrátil se domů do Tagaste v Numidii. Hledal jsem dobro, protože zlo je prázdnota, a našel jsem ho v Ježíši Nazareckém. On je Mesiáš, kterého Otec poslal mezi nás, aby nám ohlásil jeho království. Nic nedokáže popsat tento tajuplný dar, ale jeho láska mě k sobě připoutala. Proto jsem se rozhodl vrátit se domů, kde budu žít v tajemství Boží lásky až do konce svého života. O 8 let dříve, 19. ledna 379, se Theodosius I. měl stát císařem na východě. V roce 387 Maximus Magnus Clementis násilně získal titul císaře na západě. Theodosius s tím musel něco udělat. 28. srpna 388 porazil vzbouřence v Panonii. Teď je jediným pánem celého císařství východu i západu. Theodosius přijel do Milána, které se stalo hlavním městem. Ale asi o 3 roky později cestoval zase daleko na východ. Máme zprávu pro biskupa v Soluni. Jeho slzy skropily list papíru, na kterém ti píši. Píše se tu o strašné události. Rychle čti. Velitel císařské pomocné jednotky Gott Butterich byl během vzpoury zabit. Bylo by správné najít a potrestat viníka, ale císař Flavius Theodosius dovolil Butterichovým truchlícím vojákům pochodovat na závodiště do Soluně, které bylo v den sportovních her přeplněno lidmi. Vojáci zabili všechny, diváky i zápasníky. Zabíjení trvalo asi 3 hodiny. Nakonec bylo shromážděno víc než 7 000 mrtvých těl. Jak mohou křesťané nařídit něco takového? Je to vražda 7 000 lidí. Nic takového Ježíš neučil. Ne, přicházím jako poslední, protože ti chci říct, že už nechci tvůj chléb. Raději umřu hladem, než bych si ho od tebe vzal. Proč jednáš takovým způsobem? Co jsem udělal? Proč odmítáš chléb? Řekni mi, co tě tak rozčililo? Je mi líto, biskupe Ambruži, ale musím tě pokárat. Poslouchám. Ponížil si mého císaře, zradil si ho jako prašivého psa, nechal si ho stát přede dveřmi svého kostela. Jsem jen chudý, vysloužilý voják. Mé děti mi vzali všechno, co jsem vydělal. Ale já jsem zůstal věrný císaři, nechci tvůj chléb. Když se tvůj syn vrátí domů s tím, že zabil svého bratra, co uděláš? Pověz mi to. Ale ty chceš potrestat císaře. Nechápeš, že není obyčejný člověk jako ty nebo já. Je to císař. Císař Theodosius dovolil, aby 7 000 jeho bratrů bylo zabito. Chceš, abych mu neříkal, že Bůh přikazoval každému, včetně jeho, nezabíjet? Možná máš pravdu, biskupe, ale císař je svatý. Nemáš žádné právo vyhazovat ho ven z kostela. Je to stále císař. Chci být dobrým otcem pro všechny, chudé i bohaté. A také pro císaře. Můžeš to pochopit? Ale nakonec, Ambruži, odpustíš mu. Bůh mu odpustí, protože se kál. A teď pláče, protože zhřešil. Je mi líto, že pláče. Jsi opravdu dobrý otec. Půjdu si promluvit s Ambrožem. Jsem si jistý, že mě přijme. Jdi tedy a pospěš si. Už jsou skoro Vánoce a já chci, aby byl zase v církvi mír. Když přijel císař do Milána, přišel i hned za tebou, aby ti vysvětlil, že se chce přijít pomodlit do katedrály, aby se očistil od hříchu. Ale ty si mu to nedovolil, vyhnal si ho. A udělal bych to zase. Je dobré, že já se starám o jeho duši, aniž bych bral v potaz jeho vítězství. Tvá slova jsou velmi krutá. Nikdo by tohle neměl říkat císaři, vždyť obhajoval římskou církev. Jen jsem ho požádal, aby přijal pokání, protože jen tak mu mohou být odpuštěny hříchy a dosáhne svatosti. Nakonec udělal, o co si ho žádal. Vrátil se do paláce a proléval slzy lítosti. Modlil se, dával peníze chudým a teď je už připraven. Chce za tebou přijít jako kající se hříšník.
Léta páně 390. Jdu za biskupem. Ve jménu Ježíše odpouštějí se ti hříchy. Jsem synem římské církve a ty jsi můj otec, Ambroži. Tělo Kristovo. Krev Kristova. Ano. Tělo a krev Kristova jsou slibem jeho odpuštění. Ale pamatujte, že ten, kdo jí jeho tělo a pije jeho krev a není toho hoden, sám se zatracuje. Theodosius upevnil svou moc tím, že bojoval za mír v císařství. Chtěl se stát křesťanem, když biskup Ambrož bojoval, aby mohl svědčit o pravdě boží, kterou učí římská církev. Na konci prosince roku 394 se Theodosius vrátil do Milána, aby oslavil vítězství v Aquélii, kde porazil Eugenia, který se prohlásil za císaře. Mnoha lidem se zdálo, že císařovo vítězství bylo také Ambrožovo. O 3 roky dříve Theodosius definitivně zakázal pohanství v celém císařství a zničil všechny kacíře. 17. ledna roku 395 císař po nemoci zemřel. Vláda v císařství přešla do rukou Stylika, španělského vojevůdce, který byl věrný Theodosiovi. Právě na Stylika se v den pohřbu obrátil biskup Ambrož. Musíš oplatit Honoriovi a Arkádiovi, co si dlužil jejich otci Theodosiovi. Musíš je milovat, ctít a bránit jako jejich druhý otec. A ve státních záležitostech musíš příkladně následovat vznešeného císaře Theodosia. Jeho srdce bylo čisté a jeho duše tak laskavá, že dával přednost těm, kteří ho pokárali, před těmi, kteří mu lichotili. Truchlím pro něho. Nikdy nezapomenu, že se jako císař snížil až na samé dno a učinil pokání. Před Bohem litoval svých hříchů. Nyní se Theodosius vrátí do Konstantinopole. Kdo nastoupí? O 2 roky později Ambrož umírá. Možná Simplicianus. Ano, ale už je starý. Je starý, ale je laskavý a dobrý. On promluvil. Ano, ale co to říkal? Neslyšel jsem. Simplicianus je starý. Simplicianus je starý. Ale je dobrý. Simplicianus je... Ambrož zemřel 4. dubna 397. Jeho nástupcem se stal jeho rádce a dobrý přítel Simplicianus, tak jak si Ambrož přál. Lidé v Miláně uctívali Ambrože, jako by byl svatý. V klenbách jeho katedrály stále zněla jeho slova. Léta páně 397. Zdá se, že církev stále a znovu mizí a znovu se rodí jako měsíc. Právě tak se zdálo, že mizí během pronásledování. Avšak křesťané, kteří dostali mučenickou korunu, činili církev stále větší a větší. A pamatujte, církev nezáří svým vlastním světlem, ale světlem Kristovým. Na českém znění spolupracovali Tomáš Jirman, Vladimír Georgiev, Stanislav Malý, Jiří Sedláček, Josef Novák-Vajda, Dušan Škubal, Vítězslav Kryške, Miloš Čížek, David Viktora, František Strnad, Norbert Lichý, Roman Harok, Alena Sasínová, Jan Fišar, Markéta Haroková, Miroslav Kudela, Helena Nováková, Lucie Kaletová a Ivan Červenka. Pro televizi Noe vyrobilo telepáče SRO v roce 2007.